Ahoj, já jsem Verča z Based a tohle je druhý díl pořadu Money, Money a my. Dneska to bude o tom, jak hospodařit s penězi, které si vyděláme a o tom, jak s nimi co nejlépe vyjít. Peníze, které vyděláme nebo dostaneme, se nazývají příjem. Ten nutně nemusí být jen z naší brigády. Může být z toho, že třeba prodáváme oblečení na Vintidu nebo z kapesného, které dostaneme od rodičů. Počítají se tam taky dárky od baby a od dědy. Ale ty jsou spíš takovým nečekaným obohacením a já bych na ně ve svém rozpočtu rozhodně nespoléhala. Každý má pak své výdaje. Kino, restaurace, oblečení, dovolená a pokud žijete jako starší už sami, tak nájem, elektřina, voda, plyn, doprava nebo internet. To všechno je součástí výdajů. Některé z toho jsou nezbytnější než jiné. Podle toho je také rozdělujeme do tří kategorií. Povinné jsou ty, které musíme platit. Pokud bychom je nezaplatili, můžou po nás být soudně vymáhány. To jsou třeba platby za bydlení nebo i pokuty. Pak jsou výdaje nutné. Za jejich nezaplacení sice nemůžeme být ze zákona potrestáni, ale prakticky je nutné je platit. Tam řadíme jídlo, oblečení, ale i třeba výdaje na dopravu. Nakonec jsou tu výdaje zbytné. To jsou peníze, ze kterých si jednou za čas užijeme dobrou večeři nebo kino s kamarádem. Vydělanými penězi něco musíme nebo můžeme zaplatit. Je důležité si uvědomovat, že nemáme bezedné kapsy. Proto je fajn si někde zapisovat, kolik za co utratíme a mít tak své peníze pod kontrolou. Z toho důvodu je vhodné si udělat rozpočet. Mám 3 děti a žádný peníze. Proč nemůžu mít žádný děti a 3 peníze? Sestavení rozpočtu se může zdát jako zbytečnost, ale věřte mi, že abyste z penězi hezky vyšli a třeba ještě ušetřili, rozpočet je to nejlepší, co můžete udělat. Jak si ho ale naplánovat a kolik peněz si nechávat bokem? Existuje spousta pravidel, podle kterých si svoje měsíční výdaje můžeme naplánovat. Já vám přiblížím to za mě nejpraktičtější. Pravidlo 10, 20, 30, 40. Každé z čísel pak představuje procento našeho vydělaného příjmu, které bychom měli využívat na placení různých věcí. 10% výdělku by měla být rezerva. To, co bychom měli z každé výplaty ušetřit. 20% by mělo jít na zbytné výdaje, takže koníčky, nights out nebo nějaké aktivity s kamarády. 30% pak pokryjeme ostatní nutné výdaje, jídlo a podobné záležitosti. 40% je pak to, co byste měli maximálně dát za bydlení, ať už v podobě nájmu nebo hypotéky. Dokud ale bydlíte u rodičů a nemusíte třeba povinné výdaje tolik řešit, můžete tuhle částku rozpočtu ukládat stranou a třeba spořit do budoucna. Pravidlo 10, 20, 30, 40 je jakýmsi doporučením, ale realita může být jiná v závislosti na tom, jestli žijete sami, s rodinou, partnerem či spolubydlícím. U lidí žijících single je totiž dnes už možné, že za bydlení dají více než polovinu svého výdělku. V takovém případě je potřeba se zamyslet nad tím, jak můžu zvýšit svou hodnotu na trhu práce. Třeba tím, že si udělám kurzy, které jsou v mém oboru ceněné, nebo se budu celoživotně vzdělávat i v jiných oblastech. Kam si ale výdaje psát? Dnes je asi zbytečné uchovávat papír, kam bychom si rozepisovali všechny své výdaje. Místo toho existuje spousta skvělých aplikací, které někdy mají i funkci propojení přímo s vaším bankovním účtem. Například Volit nebo Revolut. Další možností je česká aplikace Spendee, do které své výdaje můžeme zapsat ručně nebo focením účtenek. Můžeme využít i starý dobrý Excel, ale za mě je to s mobilními aplikacemi jednodušší a zabere to mnohem míň času. In terms of money, we have no money. Abyste nedopadli stejně, je důležité mít takzvaně vyrovnaný nebo přebytkový rozpočet. Jak názvy napovídají, první je ten, kdy jste na konci měsíce na nule, a druhý je takový, kdy vám peníze zbydou. V horším případě může být rozpočet také schodkový. To je, když utratíte více, než si vyděláte. Jak si mám ale ten rozpočet vlastně představit?
Jako příklad si ukážeme mnou vymyšlený rozpočet, který se tak trochu podobá mému skutečnému rozpočtu. 2000 dostanu od rodičů, 8000 si vydělám na brigádě, 1200 z prodeje oblečení na Vintidu a 1500 za venčení psů. Dohromady jsou tedy moje příjmy 12700 korun. Teď přijde ta horší část. Z toho dám 4500 za nájem a služby, 500 za fitko, 600 za kurzy italštiny, 3000 za jídlo, 1500 za zábavu a 220 za předplatné různých platform typu Netflix nebo Spotify. Pokud dobře hospodařím s penězi, měl by mi po odečtení výdajů od příjmu vyjít kladný výsledek. Ježiš, no tak to já jsem úplně dobrá. To mě něco zbylo navíc, to si můžu třeba šetřit na nějakou dovolenou. Peníze, které mi zbyly, bych si začala spořit, ale o tom až příště. Můžeme si ale říct, že na šetření peněz je vhodné mít spořící účet. Rozpočet je sice skvělý pomocník, ale je třeba ho čas od času přepracovat v závislosti na situaci, v jaké jsme. Může se stát, že budu bez práce, budu kupovat auto nebo si najdu lepší práci s lepším platem. Tohle všechno jsou situace, ve kterých je dobré se na váš rozpočet znovu podívat a výdaje přehodnotit. Dávejte si taky pozor, abyste do rozpočtu zaváděli i zdánlivě malé výdaje. Takové to, když si řeknete, že jedno kafe ještě nikoho nezabilo. Ale když si takhle dáte ty kávy 3 týdny, za měsíc jich máte 12 a pak z toho už je i 1000 měsíčně. A to už je výdaj, se kterým byste počítat měli. Taky nezapomínejte na své mazlíčky. Potrava pro ně nebo nečekaná návštěva veteriny by v rozpočtu taky měly mít své místo. No a jak teda ušetřit? Už jsme si řekli, že jsou výdaje zbytné, tedy ty, bez kterých se obejdeme, ale taky jsou to většinou ty, ze kterých máme nějaké potěšení. Není dobré omezit úplně všechno. Proč bych taky pak ty peníze vydělával, když bych si je nemohl ani trošku užít? Všeho ale s mírou. Pokud chcete své výdaje omezit, koukněte se do svého rozpočtu a zjistěte, za co utrácíte více, než byste chtěli. Já třeba jako milovník kávy vím, že víc, než bych chtěla, utrácím právě za kafe. Proto kdybych chtěla ušetřit, omezím své návštěvy kaváren ze 3 na 1 týdně. Šetřit můžete i doma třeba s hasínáním v místnostech, kde nejste, nebo kratším časem stráveným ve sprše. Teplo je taky drahá záležitost, takže zvažte, jestli je opravdu nutné, abyste přes den v bytě topili, když tam nejste. Spousta peněz se dá ušetřit i při nakupování potravin. Stačí si srovnat ceny, nebo pokud máte oblíbený obchod, tak se kouknout, kdy tam budou mít jaké slevy. Teď už víte, jak naložit s vydělanými penězi. K tomu jsme si řekli, co je příjem a výdaj, jaké aplikace můžeme využít na jejich zaznamenávání a také pár užitečných rad, jak ušetřit. Příště probereme spoření, hypotéky a úvěry. Zatím ahoj a make smart choices!